Takže čau lidi, já vás vítám u mého druhého videa na hru Euro Truck Simulator 2. V minulém díle jsme si odvezli dvě zakázky a dnes si odvezeme další. Vydělali jsme si něco přes 4000 minule za dvou zakázek, takže se budeme snažit ještě vydělat něco. Teď tady máme nejvíc, když pojedeme stejnou trasu jak minule, vlastně jsme vezli asi taky dřevotřísky, ne? Si myslím. Si jo. No tak můžeme to zkusit, no. Tak jo, tak to vezmem. Je to 248 km, takže... Tak, Iveco, tentokrát Iveco, minule jsme jezdili Majestikem a... Jo, a Volvem, no to byla ta první zakázka. Tady e-mail. Jo, to je od banky, jasný. Jo, takže už si můžeme půjčovat, takže... No, nevím, jestli si budeme půjčovat. Uvidím. Tak, a můžeme jet. No, to je vlastně z toho úplně stejného areálu, tady, jo, tohle co jsme vezli. To je fakt, tohle co jsme vezli, no. No, tak nic. To tady úplně poházený ty kmeny, no, kmeny. Malý kmeny. To má nějaký malý okýnka, to je. Ale jinak to vevnitř vypadá docela pěkně ten táč. No. Tak a měli bychom tam být mezi 9:30 a za 11:45, takže no to stihnem. Ještě jsme ani netankovali, tak ani nepotřebujeme. To nám vystačí úplně v pohodě. Stejně bychom za to neplatili, ale... Pak určitě si asi až díl, až budeme mít svůj taháč a pořádně to rozjedem. A budeme mít dost peněz, tak bychom si mohli koupit třeba garáž někde v Česku. Jsme mohli. Jedeme vlastně úplně stejnou zakázku, co jsme jeli minulé. Ne, první fail. Sakra. Jsme to tady trošku pobourali. Teď jsme tam ještě k tomu někoho ťukli, no. Tak to sorry lidi, ale jsem se tam teď tak rozhlížel, prostě aby mi tam nějaký auto nebylo z druhé strany a tak nic, no. Taky nám přišel další e-mail. Hledáme kvalifikované řidiče s vlastními kamiony pro velké množství dodávek. No, 5000, no tak teda lidi, to fakt já nevím. Ještě k tomu, když potřebujete svůj táč a vlastně za jednu zakázku byste dostali 5500, ne, tam bylo. Tak jako to se fakt nevyplatí. Pak je lepší jezdit prostě ty
nabídky nákladů, jak to máte. Sice je to dlouhý, ale máte za to třeba více jak přes 1 milion určitě, no. Jo, já jsem vám taky v minulém díle slíbil, že se koukneme na ty prodejce taháčů. Tak to se koukneme hnedka tady po té zakázce a jo, odpočujem. Tak ještě necelých 190 km. Jedeme vlastně po úplně stejné trase, jako jsme minulé. Akorát jiný taháč mám. Fut, jsem musel dát si hručku, ty normálně. Mohli by jet docela. Tak jeď kámo, ale hej. To jako kámo, pojedeš. Trošku zatroubit bude. Pomneme tady taky na tenhle. Si udělám aspoň nějaký náhled, akorát to auto mi tam trošku. Už jde. Jeď. Jo, ty nás pouští. Tak to dík a konečně už můžeme jet. Jo, tamhle už je vidět cíl. No tak jsme tak někde asi v polovině cesty, no.
Teď tady všechny úplně nejvíc předjíždíme. To projedem. Tak. Jsme projeli jen tak. Jen tak. Tady pojedeme doprava. Já jsem se měl díval, že to město, do kterého jedem, tak ono je psaný v té nabídce těch zakázek jako Liege, a jak se to čte. A tady všude na těch prostě cedulích je napsáno Lutych, nebo já fakt nevím lidi, jak se to čte o ty města, takže je tam napsáno Lutych až nějakých, pak až dál bylo napsáno Lutych a dole pod tím závorce Liege, takže až pak vlastně jsem věděl, že to bylo značený už dřív, už to bylo značený tady. Tak ještě 90 kilometrů. Vidíte, tady to bylo značený. Bylo tam Lutych a potom bylo Liege, takže tady je to taky. Tak tady už by měly být ty hranice, ne? Zase z Belgii. Si myslím, že už, jo, tady už, jo, tam už je vlajka, takže jsme akorát na hranicích, takže v pohodě. Bychom si mohli vzít tohle díle, už nevím, protože se ještě konáme na ty tahače, ale třeba v dalším díle bychom si mohli vzít nějakou zakázku do Česka, takže aby jsme se taky někam koukli v Česku. To teď jsem to měl tak, abych to tam neodřel. Stačí, už máme teď poškození tam 2% utahače, ale na nákladu naštěstí žádný. Nevím, jestli nám
něco strhnou. Třeba jo. Tak 10 km až no. Tak to je za chvíli, to bude akorát. Tady můžeme vidět, tady je si myslím letiště, protože nevím, jestli to bylo v minulém díle, nebo když jsem to hrál už dřív, tak tady prostě furt přilítávaly letadla. Jako kdyby přistávaly. Ale pak je velký letiště, počkejte. Si myslím, že je velký letiště někde tady v těch místech. Někde zase asi v té Belgii. Nebo tady. To nevím, ale prostě někde tady, buď Belgii nebo tady v té Francii je nějaký velký letiště. Hned takhle vedle dálnice, takže. Jo, a já jsem to asi přijel, co? Aha, fakt že jo. No tak snad se tady bude moc. No tak to asi budem tady. Sjedeme a otočíme se tam v tom městě. Tak zase další fail, no, tak dneska, tak si tady sjedem takhle já. Jo, tak tady je někde, teď to bylo jako kdyby zlítlo to letadlo. Tak tady je někde to letiště, no. Nebo jestli je to tady, kolem téhletý dálnice, možná jo. Tady jak teď sjel to auto, možná, že je to tak. Objevíme aspoň tady město a... Ale docela jsme se vzdálili. Po 10 kilometrů. No tady se někde otočíme. No, objevili jsme i personální agenturu, kde si pak můžeme najmout nějaký řidiči, aby u nás jezdili. Jsme se mohli otočit tam, no to je jedno. Takže tady furt rovně. Doufám, že se tady takhle může jet, jo. Tak se otočíme, nebo můžeme jet tam. Jo tam, no tak dobrý, tak to půjdeme. Furt takhle po hlavní tady doleva. Nás to ani jenom nikam nepustí, takže. A mohl bych si jet kam. No jasně, už nás to vede. Takže 26 km ještě. Na tom skočí určitě červená. No jasně, kámo. Tak si zase počkáme, no. Už jsme mohli být tam někde v prodejně tahačů, tyjo. Tak a jeď. Tak to nic.
jsme si moc dobře nestoupili, jo. Už projedeš? Jo. No je kamion asi ne. No taky. Tak jedem. No tam budeme hned. Tak teď budeme najíždět na dálnici a no tady bychom měli hned zase asi sjet. No a tam už budeme hned. Tak a jsme tu. Tadyhle by měl být zase ty velký. Jo, tady už pojedeme prava. A tam skočil, či je červená. Ne. Tak. A jsme tam. Nevím, přijedeme včas sice, ale nevím, jestli nám něco uberou za to poškození toho tahače. To nevím, no. Dík. Tak a teď zase couvání. Si zase najedeme až sem. Zase koukám. Zase špatně. Zase špatně. Tak. No teď už bychom tam mohli takhle. No. To jim bude stačit. To stačí, ne? To fakt, že jo? Cože? Tak. Zase vynikající. Oni se mnou brali, takže máme 3911. To je dobrý. No, dostali jsme se přes 10 000. Tak, teď se můžeme kouknout tady na... Ne, to nechci. Na ty... Jo, tady prodejce těch tahačů. To je tady.
je to velká prodejna je to. Ano. Tak a tady máme ty tahače. No. Ten stojí necelých 100 000. Ten je až od 12. úrovně, tak počkat. Ten je od 10. úrovně. Taky 16, 17, 12, 10. Mám největší výkon motoru letním světle. Ten tak. Tak ten bude určitě nejlepší, no. No jasně, ten je nejlepší, takže ten stojí počkej jenom 190 000. No ale je to od té 16. úrovni, no. Tak to nic asi. Takže lidi, ale já se už s váma rozloučím, děkuji, že jste koukli na tohleto video, pokud se vám to líbilo, určitě ho hodnoťte lajkem. Pokud chcete vědět o dalších videích, nejenom z téhleté hry, tak dejte určitě odběr a já vám děkuji a čau.